Nazdar lidi, vítejte u dalšího, už 27. dílu s Minerimu. Tady, zase s tím Košukem. Ano. A já vás zdravím. Já jsem tím nechtěl schodit. Tak nám řekni, co se v dnešním díle a proč jsme se tak rozhodli a proč to musíme jít stavět a... Jdem stavět sklad. Au. Au. Nejdem, kurva nejdem. Aha. Kruci, nejdem. Já si zhodím dolů. No, dělej. Vymyslel jsi to? Jsem říkal dům. Dům, au. Říkal sklad. Chtěl jsem říct dům. A budem stavit tady vedlejší. Budeme stavět tady ty čtyři modrý domky, které ve skutečnosti nebudou modrý. Na nůžky by to chtělo, že? No. Jsem tak nějak nedomyslel. To by asi nebyl úplně špatný nád. Pozitě. No jinak za kamerou jsme dělali nějaký věci. Na vrchu máme prasata, to nevím, jestli šlo vidět. Pohledu prvního a tahali jsme sem vesničany, což byla taky sranda. Ne, to byl snad ty kupec, no. Vesnice, vesničany, tak... Jako by to hlí. To je natáhat. Dobrý, jak je tady hned stone pod tím, co jsem tu předělával. Vykopej tu uhlí. Jakou hlínu? Uhlí! Jak budu kopat uhlí, říkal z hlínu. Ne, říkal jsem uhlí. Ne, říkal jsem uhlí. Říkal hlínu, napište, říkal hlínu, a říkal hlínu. Ale uhlí. Já zabiju. Jedno krásného dne umřeš, Roman. Že bys třeba sebral tu vlnu, kdo to má potom sbírat? Ty. No to určitě. Standardní domky. Takže to postavíme tak jako jeden a trošku to přeskáčem. Ty dveře mají špatnou texturu. Hele. Pojď sem. Ach jo, to je spolupráce. Jo, už to. Fascinující. Z vrchu se musíš podívat. Retarde. Fascinující. Ty jsi to neviděl. Viděl. Já uviděl. Ale tady modrá hola. Ten co beru já. Tak, tady bude okno asi klasického prostředku. Tady bych to nějak jako nevymýšlel. Jinak asi ani jeden nebojím podkroví, protože by se to prostě na místnosti. Místem by se to tam nevešlo. Má to střed i tady. Jo má, výborně. Tak to máme rozložený v okno takhle pěkně. To nepotřebujeme, potřebuji tady ten blok, jo, tak výborně. Přesně naopak. Jo, výborně. Mhm. Ježišmar. Dobrá. Co? Tak. Tak, klasická střecha nebo strop, takhle z řízového dřeva. To bude prostě takový klasický standardní baráček, tam to dávat nemusím, mě to pak jenom stejně odkope. Řeknu, že plítvám materiálem. To mě plítáš materiál, ti to odkopat. No a my se někam posunem, asi uděláme stěny dalších baráčků a už budeme stavět střechu, tak tak se ozvem. Tak, máme, nějak jsme pokročili. Ale už začínáme stavět střechy. Jak vidíte, všechny domky už jsou postavený, tady ty čtyři. To se opršet. Interiér ještě nemají, to se bude dělat až potom. Ale teď koukám, jich vysvětlit. Teď je potřeba nějak
vylepšit zvenku. Takže mám materiály na cesty, což bude teda stavit Aram, potom já budu asi vypásat střechu místo něho, protože mi půjde líp. Ale samozřejmě to jsou listí na každém domu pořád. To jako to, to bychom nebyli my, aby jsme tam nedali listy, že jo? Základ. Listy je láska, listy je život. Jsem musel tak symetricky. Obejdem pěkně, já se uvědomuji, že jsem nezapnul. No jasně, ne. Ty nikoho neobjíždějí, prosím. Obejdeme. S obědem. Obědem jsem to chtěl. A nevím. Tady list. Tady listy hodně. Jako prostřídaný trošku. Takhle jako všude, kde jsou nějaký rohy, tak... Jo, vidíš to, máš ploty normální. Nemám. Do rohu. Taky nemám, tak já tam zajdu. Měli by tady dole, teoreticky. Ale prakticky? Normální tam dáváš, že jo? Nebo dárku. Že jo. Normální. Podíváme. No, normální. Ne, myslím, že bude stačit 18. Mohlo by. A pod ty štíty teda nedáváš? Pod ty štíty dávám tak ty schody přece, tak. No, tak to bude stačit úplně v pohodě. Ale tady ti to chybí. Jo, tady ještě nemáš štít. On se upřímně trochu ztratil v tom, co už mám postavený a co ne. No, kdybych to dělal postupně. Jo, to jsou takový jako tady, třeba tady ty ploty do těch rohů, to jsou taky malý oplňky, a to vymyslel Adam. S tím přišel, sorry. S tím přišel Adam. Že by se to tam mohli dávat, je to taková prostě kravina, ale ono to jako... Pomůže to celkem dost. Tady budou schody a tady to nemám. A, ještě dva mi zbyly. To ne, tak ty tady můžeme plásnout někam. A to vlastně dveře nebudou. Oho, já jsem ty dveře, aha. Jsem si udělal, tady měla být původ nějaká zahrádka, a jsem ty dveře posunul. Bude kam pryč. Já tady může být takhle plot. Tak, a nám mezi tím staví cesty, já už jsem si tady nějaký střechy postavil. A jdeme dostavit společně ty další. Tohle nebude asi žádná zábava, prostě jenom plácám bloky. Plácám vedle bloky, ano, protože se nikdy netrafím. A nám tady mezi tím dole randomizuje cesty. Tady to bude takhle. Další základ tady, jsme to osvětlili ještě. Jo, tady má být komín, tady má být komín. Bude tohle, aby to nebylo vidět. Tak, výplň štítu. Ano, skočíš tady udělat komín jeden ještě nahoru. A nám stone bricky. Dolů jedna, tak. To můžeme vlastně naházet takhle. Z těch schodů to žere strašně moc. Už nějak potichu. Co s náma nebaví. Zamišlený. Pošle na nás. Tak. To měla by další střecha pohodě, ještě zkontrolujeme štíty. Jo, sedí. Z druhé strany. Sedí. Jedna střecha. No tady vidíte Adamu výtvor. To máš nakreslený ten komín, aby se kouvit, jak tam stavět. A to pak zvýším podle té úrovně té střechy, jak to bude. Jo. Tak. Další střechu.
se na to nakašlal. Tak, tady by to mělo být takhle. Tak. Ty. To stojí Adam, takže já jsem trošku tak jako tápu ještě. Tak, to by mělo být teda takhle. Jest celý, to bude slabová střecha. Tady mám zase lichý barák. Tak, to navazuje na tohle. Pejštít by mělo být všechno, jo. Tak, už mi nějaký vidět jenom výplň té střed. Aha. Tady bude blok, tady bude komín, tady nastavíme. A je to jednoduchý. Jo, ježpare. Posvětlil bych to tady mohl. Jo, a ještě tohle to chybí. Já tady chybí jedno vřízový dřevo, tak to je jedno. Ani jej. A, stavíme výplň. Jednoduše. Další stak nám to padne. Tak jo. Tohle si dělám styky. Uvíc to rčí. Tak. Tohle, Wardell spokuklí. Jak pokračuje cesta? Tak jako cestovatě, no. Jo, tak tohle cesta už je, tady kousek chybí ještě, tady je pavlíčko pěká. Třeba o tom šatrálo je dobrý. No, tady už máme i hlavní cestu. Hej, tady jsem si všiml, že mi chybí listy, máš je listy? Tady jsou ty listy. Je máš. Tady já jsem je uklidil už. Neuklízej, listy nikde neuklízej, Roman. Já jsem už... Tady, a tady bych tady... Ty mluvi! Zrovna bych tady mohl vyložit, když už tady jsou. Je bordel v tom strašný. To je bedně strašný bordel, ale. Yeah. No je? Jo. Yeah. To tam popírám. Ta kamera se ještě tak nějak dá, ale to zřejmě. To už jako. Skoro slov. Odborník listovi. Tady to chtěl torčku. A nám to kašle. Tady by taky chtěl torčku. Tak třeba, tady torčka je, tady by to chtěl strom, máš ani normální saplingy. Mám všechno. Tak tady někam, a nějakou zahrádku kolem toho. Vlastně tady třeba plánu do cestu. To se tady povede rovně. Ty bude sklad? Aha, příští díle. Tak, a nám bude plánovat cesty, máš ty ploty, které jsem ti hodil? Takra. jo. Ne, tak si to nech, ne, tak si to. Ale dávám pracovat, se koupím ještě tady. Tady cesta bude taky, že jo, potom vlastně. Na druhou stranu ještě to ti tady chybí. No, ta teďka není důležitá. No, tady asi možná strom nějakej, tady třeba takhle. Se pově... Hoď mi jeden sapling a pár bone meal. Normální. Jeden sapling a pár bone meal. Ne, tak si to mám všechno, ne, mám bordel v inventáři, ty máš bordel v inventáři taky. No, já nepotřebuji víc. Tak to by měl bordel v inventáři jenom jeden. Sakra. Ale jo, dobrý. No. No. Tak jako dejme tomu. To je nějaký jiný strom, ale. Sakra, mi se rozbala lopata. Zase. Tohle strom se mi nelíbí. Jo, ten je nedivný. On je takový, u vás ty listy tak nějak jako... Jsi nůžky. Dobrý. A nebo jo, jsou listy. Máme to málo. Je dodělej. Dodělám. Ježmar, já jsem pokoupal ty listy, jsem tam položil. Tak, jsem to dodělal. Hezčí. No tak, já to posunu ten sapling. No ne, teď to vypadá divně zase. Tak já, no nahoru hora, nebo, tak tady nebude strom prostě. Tady by mohl být strom, ale. Ta cesta tady nebude tak moc. Tady dám strom. Ne, jak blbej zrovna.
Kašlu na strom. Strom nebude. Nebude. Zase nějaký ten strom ještě, ne? Tady. Ne. No, on taky pěkný tady hned za poprvní. Klasický tady to, tady to nech, takhle tu cestu zatím, ale tady jsme vydrbal hlínu. Tady to zatím nech, uvidíme, jak se tady napojí dál, že tady bude ta, někde ta hlavní, tady bude ta křižovatka, víš, ta hlavní s tou vedlejší. Takže tady to tak nech. No, tady je to takový, ještě takový... ...budý. Takovou trávu určitě nějakou, tak. Tady jsme mohli taky. Malinkýho. Nechtěl. Samozřejmě, že z toho padne semínko. Vysadím pár bloků trávy a samozřejmě, že z toho padne semínko. Z toho jako to... To nestalo, aby z toho nepadlo semínko. To je zajímavý, jako tady ta střecha. Teda, tam tak je to spojený. Ty štíty, jakoby, že z jedné strany štít, z druhé ne, víš co. Kde? No, to tady. Tady, jak je to spojený. No, no víš co, ale jako, že tam je takový průběh přitom. Tak tady je to úplně stejně, že jo? Na té druhé straně, že jo? Tam je taky, jako kdyby tam nazvu, jako kdyby to rovný naštít. Ale tady to uřízlí ty listy. Ha. Ha. Aha, už vím, proč je to divný ten strom, čemu má uřízlí listy. Tak, co už. Tak z vrchu se na to stejně nikdo dívat nebude. Já doufám, že už to není dlouhý díl, takže asi to utnem. Já na Adama tady cestovat, tady mu vrátíme nástroje. A tohle, tohle, a tohle, a tohle. Máš to za sebou. A my doufáme, že se vám tady ta řada domků líbila. Musíme si sehnat ty pavučiny. Jo, tady chybí ještě jeden komín. Musíme si sehnat ty pavučiny na ty kouře z těch komínů. Že už to už jako by chtělo. A s dalším dílem budeme ten sklad, který bude tady vzadu. To je tam poslední budova, tady modrá, naplánovaná. To se měl stavit dneska, no. Tam se uvidí. Ale jeden... Jeden věrný fanoušek a dívá. Ne, bordel neberu, vole, co si vidíš. To není bordel, tam jsou listy. Boumíly. Saplingy normální, saplingy břízový a 6 logů jsem ti k tomu hodil. No, není důvod, abych to chtěl, jako mít inventáři. Ty jsi mi to dal, chvíli vracím. Nemůžeš teď uklidit, že? Prostě, vole, nemůžeš to jít zpátky, potřeboval ještě, no, nemůžu. Já mám prázdný věc. Já cestu, nedělám, vole, stromy. A jo? Nestěžuj si. A takže, my doufáme, že se vám tady ten díl líbil. Nestěžuj si. Tak jo, tak my doufáme, že se vám teda dnešní díl líbil. Ještě jednou, pokud ano, tak nechte komentář, nechte like. A my se nás budeme těšit u dalšího dílu u skladu. Takže se zatím mějte. Já se s vámi loučím.